Dneska je pondělí 2. prosince, takže tady jsou vlogmas. A Míša je v práci, Jonášek je ve školce dneska, venku to moc vánočně, teda vlogmasovsky vůbec nevypadá, ale slíbili, že má dneska sněžit, tak jsem na to teda zvědavá, jestli fakt nebo ne. No, já tady teď pouklízím, vyložím sušičku, však to znáte. A nic zábavného, ale odpoledne jsme se s Míšou domluvili a s Jonáškem, že půjdeme plavat, že půjdeme na bazén, tak se půjdeme trošku protáhnout, trošku si zasportovat, trošku si zaplavat. A pak nevím, co budeme dělat. Takže uvidíme a já jdu teda na to a za chvíličku se vám ozvu. Vendulko, my přijdeme, já jdu pro Jonáška do školky. Čekej. Ježiš, ten plot tady vypadá, Míša to musí sundat. No. Já jdu pro Jondu, trošku jsem se přivlíkla, protože jak Jonáška znám, tak bude chtít ještě určitě na hřiště na houpačku. Takže je fakt docela zima. Voní to sněhem, tak možná, že fakt nasněží. Tak jsem se navlíkla, vzala jsem si i teplé boty, tak určitě bude chtít na hřiště. To patří na hlavu. Ty šašku. Oblíkej se, ať můžeme jít na to hřiště. Já jsem se oblíkla kvůli tobě. Ať mi není zima. Joncek. No, vypadáš jak čert. Já se chci podívat, to je docela. Já ti to pak ukážu, já tě natáčím. Oblíkej se. Tak ukážu. Oblíkej se. Tak ukážu. No, až se oblečeš. Mám já ti něco řeknu, ale představ si, že on ještě víc lupil a představ si, že už tam ani nebyl už tam ani. Kdo? Ten papír červený. Mm-mm. Tak my jdeme už ze školky. A Jonda chce jít na hřiště samozřejmě, dobře jsem to odhadla, ale chce to tady obejít po schodech. Tak se projdem. Ne, dolů. Jondo. Pojď. Nespadnu. Spadneš. Nespadnu. Spadneš. Spadnu. Upováš se skočit z toho. Pojď tady, pojď. Můžu z toho malého? No, z malého můžeš. Teďka přijede, tak půjdeme na ten bazén, jo? A vidím náš dům. Já taky vidím náš dům. No? Taky vidím náš dům. Vendulka tam čeká na nás. Já ji taky vidím. Já ji taky vidím. No to asi ne. Jo, já ji taky vidím, fakt. Je. Ona je před dveřma sedí. Tam jde hlava jenom vidět. Pojdeme. No, ty ji neuvidíš, protože jsi malinký. No, pojď. Však paník za ní půjdem. Však za ní potom půjdem. Už ji vidíš? Vidíš ji taky? Hlava tam je, no. Pojď. Já ani nevím, kde ty křídy jsou. Jsme tady, Vendulko. Já nevím, kde jsou křídy. Jo, je hrozná zima. Tam nejsou, pojď. No ale zima na kreslení křídama, Jonášku. Tak už teď tady měli odpočívací chvilku a já jsem trošku usla. Přitlač mě, přitlač mě. Přitlačím tě. Přitlač mě. Ten to zbýval na pohádky, já jsem si střímla, mezi tím přišel taťka, že? A ještě tlač. Kam tě mám tlačit, no, Ježíš? Moc, ale na to ještě. Ty jsi opice. Ale ty jsi mě měla tlačit tady. Kde? Tady. Tak tlač. No, tak si lehni, já tě rozmačkám. Rozmačkej mě, ale aby jsi byl na světě, jo? Aby jsi byl na světě, tak tě mám rozmačkat, jo? Tak počkej.
Není z tebe sračka? Ale rozmačky ti mě. Au, však jsem tě rozmačkala. Ale bol... A já jsem měl hlavu vejku, teď mě přitlačí. Čaute lidi, už jsem tady a já dneska. To bylo jak nějaký pták, ty, v zoologické zahradě. My teďka se chystáme, a včera určitě říkala, že se chystáme na bazén. To byl kormorán, no. Já jsem teďka právě vydal první vlogmas, tak teďka asi je to zhruba asi 11 minut, kdy je online. Jo, jestli se ptáte, proč jsem dneska jak vyhraná myš, tak protože jsme u toho sedět včas myšel asi ty, do rána. No, do půl druhé, no. No, ty logo. Ty, já jsem dneska úplně hotová, ty. No, tak chtěli jsme to mít hotové. Stojí to, myslím, za to, jako. Jo, já myslím, že to intro je fajn. Máme jsme nežmě. No, takže my jdem plavat, bereme foťák sebou, samozřejmě. Já jsem si pohoupat. Počkej, se jak pohoupá? Počkej, tě to. Co děláš, Jordo? Postav se. Držíš ho? No, já si tady dojím jídlo. Ne, já jsem chtěl tak. A fíčíme tady. Jenašku, ty spadneš, já tě nedržím vůbec. Už jsi oblikl ty leginky? Ještě ne. Tak si je obleč, ať nám tam nezavřou na tom bazénu. Šup. Jondo. Mě to jedno, zavřou nám tam, tak pojedem do Prkvančic, tak možná. To bylo. No, hledej, kdo hledá, ten najde, že? Tam je máš, no. Takže vidíme se za chvíli zase buď v autě, nebo se uvidíme asi až na bazén, nejspíš. Pojďte na... My fičíme na bazén, jo. Ale je strašná zima, ty. Ty máš hodinky. Ale ten sníh pořád nic a nic. Ty máš hodinky. Jo, mám hodinky. To já ti to musím nabít, víš? Taťko, ty jsi špatná rusnička, ty jsi říkal, že bude dneska sněžit. No. A nic. My celý den čekáme, že? Jo. No. A my si myslíme, že bude sněžit, ale ne, nesněží, že jo? Nesněží, no. Ten sníh je nějaký. Ale trošku sněžilo teďka, jak jsme jeli. Ten sníh je nějaký popletený, že? Aha. Teďka poslední dobu. Ale ne, počkat. Jsme ji utopili. Pip. Tak, jdem. Otevřel jsem tam. Super. Škoda, no. Tady se nesmí tohle vidíš. Jo, nesmí se tam potapit z kebrýle, že? Plavecké. No, tak se šetří. Tak. Se, no. Jakoby tím plastem, víš? Já vím, no. Tak, převlíkačka. Wow, je. Hodinky si musíš to nasadit, hlavně bundu si musíš sundat ještě. A pak hodinky. Máš taky hodinky? Jasné, tady. A půjdeš tam jenom do bazéna? No jasné, ale první jdu plavat, 30 minut. Takže, hodička. Pojďte tady! Já už jsem vylezla z bazénu a ti dva tady ještě řádí. Dobrý den. A za chvilku už pojedem, že? Jo. Jo, ten by tady aj nejradši spál. No tak to je jasné, to je ryba ve vodě. No? Dvě ryby. No, dvě ryby. Petr,
Splněno, 30 minut, chtěl jsem říct 30 hodin, 30 minut plavání, úplně paráda. No a ještě potom, jak blázníte hodinu s Jondou, tak to je další perfektní trénink. Joni, pojď tady. Jevče se tady válí. Joni. My už jsme doma. Joni, jaký byl bazén? Jo, super. A hned, co jsme přišli, tak Vendula sežrala ze stolu. Jo. Dostala popisku. Len což. Fuj. Nedostaneš to, pak máš sračku. Ne, pak má sračku. Vypal. Ona totiž má sračku. Ona totiž, jako, jak má ty svoje granule a pak něco dáme, tak ona se z toho posere. Jako, fuj. Takže běž tam. To prostě nemůžeme. Běž no nic, takže to je pro dnešek asi všechno, ne? Asi já jdu stříhat vlogmas další. Děkujeme, četli jsme, má jsou perfektní ohlasy na naše intro, tak děkujeme, to jsme rádi. Takže se mějte krásně a zítra zase. Čau.